Je to strach, no, je. Já jsem řekla, že už sama do lesa nepůjdu, to jako ani náhodou. Bojím se, no. Prostě, no. Píš těch nemocí, asi hlavně. Divný pocit, no. Takové jsou reakce lidí, kteří bydlí v okolí Balkové. Z toho, že budou mít kousek od domovů, detenční zařízení pro uprchlíky žádnou radost nemají. O tom, co se chystá, se přitom dozvěděli z médií. Obec nikdo nekontaktoval, všechno jsme se dozvěděli jenom zprostředkovaně z médií. No, my jsme se to dozvěděli včera. Samozřejmě, že se mi to nelíbí, protože si myslím, že když teda takováhle zásadní věc se řeší, tak si myslím, že teda především zastupitelstvo obcí by mělo být informováno. Od roku 1998 do roku 2005 v objektu fungovalo záchytné zařízení pro cizince. V současné době je tu výcvikové středisko policie České republiky. Podle ministra Chovance s běženci problémy nebudou, místní tomu ale moc nevěří. Toto je pro ten první záchyt do řádu týdnů, dejme tomu 4 až 6 týdnů, kde ten migrant, který je zachycen, tak je oddělen od společnosti, má to formu de facto objektu s ostrahou. S nima budou mít práci policajti, že jo? Ale tam utec, není umění. O petici jako ve Vyšních Lhotách zatím místní neuvažují. Soňa Vachová, Televize Nova.